Jo, čau ty lidi, vítám nové videa ze hry Brawl Stars a dneska dáme push za Sprouta na 15. rank. Uděláme 3 díly, teď dáme na 15. dále druhý díl dáme ho na 20. a pak to zaokrouhlíme na 25. rank ve 3. díle. Takže jdeme na to. Dneska budu hrát dua, Lech, nevím, jestli bych to dal, tak budu dneska hrát dua a dneska ho dám na 15. rank. Takže to je první hra. Máme max týmu, to je dobrý. Mohli bychom jen tak tady takhle dávat naše křovíčka, nebo co to je, do středu, aby jsme dali nějaký damage a nabili si ultinu. A moje max jsou tady jako druhý, ne že ne, hezky. To je jen takhle krademe ty. Tady máme sama, ale moje meka už poslední první hra 10 powerů, hodně hodně. To je možná i nejrychlejší hra. A to bylo, no. Tak to bylo hodně rychlý, 11 powerů výhra. Jestli to půjde, tak to máme hnedka. Už 9. Budu se úplně play game. Ty bude taky. Nebudu chtít. Tak už sám. Máme v týmu Mortisy, to je taky dobrý, tady taky 2 český může mít. Dobrý. Tady ukrademe Piper, ne, taky 2 český třeba. Dostala, něco stahla, dobrý. Uměla dobře, podle mě. Dám. Neboj se. To bolelo. To jsem pokazil. Oni to budou pišovat. Co dělá? To je bot prostě. To je bot. Tak já mám jiný bota. To je zničený. GG. Bot na týru 12. Jo. Super. To máme další hru. No tak tady mám jeden power. Tam dělá tomu teammate na středu. Tady gas. Tady stuka. To jsem dal dobrý petardy. Prostě. Ty toto. Dáme taky. Takže jsem dobrý. Ten dej můžu házet totálně. Tady ať mě nikdo neběhne. Zdráte. Jsem taky 4. To zdráte. Aha, tak oni jdou fajt, no to jsem nepočítal zrovna nejvíc. Další prohra. To byl pokračovat. Takže teď jsem z toho lidi pár her mimo video, pár her jakože, bylo trošku víc. Mám ho na 275 hartuček, dáme na video normálně, tam vidíte hry, který jsem dal, vždycky tam dám ty pohárky, tak teďka viděli, že jo, kolik
se mají hodně krátkou muselo, lidé dělí. Tak. Rare, nevadí. 50. Tak, teď jsme dostali pohárky 275, nevím, jak to máme. Teďka jdeme na další a potřebujeme usnout 20 pohárk, aby měla 15 lidů a mohl ukončit první. Mám nosorovce toho Byrona. Tady máme první českou hnedka, tady mám další dvě, takže dobrý start. Tady je čtyřkovej, na středu někde. Tady je bílý. Dostala 2 rány. Jedničková být a tam je rovně. A prozradil si ho týmu tam. Tady je. Jsem dala všeličku. A to stále. Ale hezky. Ale tady je hodně. Já jsem viděl někoho, ale to má HP 10 000, to má ale to je hodně zábrana, aby nemohl zdrhnout. Tady je legendary duo. Tady to je solo, dobrý. Potom přehled. Tak půjde, máme ještě 2 hry a máme to. Sprout, ale TPM dostaneme 1000 toho koní. A teď si za to koupíme gadget. Tenhle je podle mě lepší, takže to nastoupíme. Okay. Máme tady tohohle. Teďka nevím, jak se jmenuje, ale je dobré. Tak tenhle drog má asi dobrý jméno. Tak budu na něj čekat s powerem a nemohu umírat. To je problém, že umírá. Už je střed. Tohle vidí na kampani, já se počít s 2 powerama nebo musí chce pušovat. Já myslím, že to je jedno. Teď vidím nazad. Tak se dostal. Pozor, to mě třeba není. Tady je jedničkový kupa. Zase kam se on pušuje moc. Jsme rád. Já on už nevěděl, GG. No, teď tu mám 3 hry, a 2 hry. Ještě, takže stačí mi 2 druhý místa. Okay. No. Tyto velba, tam máme 2, 1 bas. Tady budu zvládnout, to bylo rychlé. Hodně rychle. Tam máme. Takže ozvu se vám, až budu 1 hru před 15. rankem, takže snad se ještě dneska uvidíme. Takže už jsem tady zase a už mi chybí jen 1 hra na to, abych měl 15. tier. Zjednám se tady PowerPointy, jedno místo. Vlastně možná i 3. Třetí místo mi stačí. Už to chci, už jsem dobral, teda to sere. Takže jdeme to. Máme tam Legendary 2, takže to je dobrý.
kamo, Mac je hrozně broken. Ještě s eventama, že jo, klaunatí tam. Dynamite. No, a tady k nám. Vlastně, že tady, já to věděl. Dynamite zabiju. Nechoď tam, Mac, nechoď tam, prosím. Je tady tenhle blbeček, že jo? Zdrní. Kamona jenom má nějak chytrá, ale neumí zdrhat. Kokos, to jsem ještě nepotkal jako chytrýho člověka. Ale jako, to není sranda, jako to myslím vážně, reálně oni s tím jdou fajti, když jsou sami. To dám. Tohle hodinu, no. To bude dodat. Kámo, tak to nás trh vlastně oba dva dát. Ne, nechte nás. Teď se nás cvakli. Dobře. Akýte. 3 týmy. Už bych to asi měl mít, ale ještě bych to rád pojistil. Tady hodím tohle ultimate. Dobrý zdroj. Ano, hezky. Tam no. Hodím sánka. Ano, top 2 a mám to, nekecej. To je jedno. Teď mě jdu umřít. Zabijte mě. Nevěřím svým očím. Ale tier 15 na Sproutově tam. Nevím, jestli chci další díl, ale jestli chcete další díl, už Sprouta, tak dejte like, odběr a napište do komentářů. A zatím čau.